Doufám, že všechny kosti zůstaly na talíři a vy teď spokojeně dojíždíte bramborový salát. K té vánoční pohodičce přidáme navíc ještě sváteční topstar. Hezký večer. I naše celebrity si včerejší štědrý den vychutnali naplno. A protože mají rádi vás i nás, tak se s námi o svoje zážitky od stromečku podělili. Ježíšek mi nepřinesl boby s volantem. Než bych si je tedy přála letos, ale chtěla jsem je několikrát po sobě jako dítě a nic. To jsou věci, které si člověk prostě pamatuje. Pár takových nesplněných nebo naopak vytoužených, naplněných přání se vrilo do paměti i slavným osobnostem. Jestli to máte s dobrotami na Vánoce jako já, tak jste včera skončili úplně přežraní. Polívka, ryba, bramborový salát, průběžně samozřejmě prokládáno cukrovým. A dneska to stejné na novo. No přece se to nevyhodí, že jo? Vánoční občerství prostě nebere konce. Nějaký ten osvědčený typ, jak si od toho předspání ulevit se nám asi bude hodit všem. Místo, aby se Madonna pochlubila tím, jak slaví Vánoce, prozradila svým fanouškům tajemství své dokonalé pleti. No tak vypadá to každopádně zajímavě, ale pojďme radši zpátky těm Vánocům. Čas mezi Vánoci a oslavami Nového roku každý prožívá po svém. Někdo slaví sváteční dny prací, jako třeba my tady v Topstaru, a někdo pokračuje v návštěvách, přejídání a oslavách. Víte, jak je to v té koledě? Děda hledá kapra pod skříní, Vánočka je alespoň pro kočku, minimaxem se zavlažuje byt, táta chvátá na pohotovost a tak dál a tak dál. Jakkoliv je to v té písničce nadnesené, všichni víme, že let kdy to k realitě nemá daleko. Teď něco pro milovníky vánoční klasiky. Sám doma, ztracen v New Yorku. Krásný sváteční večer.